Takže dámy a pánové, já vás tady vítám u první série z hry Colony Survival. Colony Survival je vlastně hra podobná Minecraftu, jenom s tím vlastně, že tady jsou kostičky, vesničani a takovýhle věci. No, tak to nějak vypadá náš svět, když tak si vám dám do popisku pod video, kdybyste si od něj žádali. A my se rovnou do toho pustíme. Objevili jsme se na takovém pěkném plácku a musíme se bát nějaký pěkný místo, kde jsme se mohli ubydlet. Jo. No moc se mi tady nelíbí teda, protože já... Oj, voda. Tak máme tady životy. Já bych vám nějak vysvětlil, o čem ta hra je, ale myslím, že to pochopíte během hry. Ale můžu vám něco vysvětlit krátký dík tomu. V této hře vlastně za vás budou pracovat vaši vesničané, budou vlastně dělat veškerou vaši práci, ale začátku si musíte udělat sami. A jinak budou potom prostě pracovat úplně jako bez vaší pomoci. Stačí jenom, když tam budete obstarat týden. To taky budu dělat vesničané. Takže vlastně oni se sami udělají jídlo, oni udělají úplně všechno a bude to fajn. No, tady to místo se mi teda hodně líbí, protože se prý je tady málo stromů, je tady takový čistý, není to právě tady nejsou ty stromy. A takový čistý hodně, to se mi tady fakt líbí. Znám, že tady se ubydlíme. Tam je nahoře hora, která, kdybychom mohli taky číst, takže myslím, že tohle docela no. Mám miláčko, takže miláčko, já víte, tohle jsou miláčko. Takže já jsem stream, takže já bych tady trošku vysvětlil. Chodem, mám tady úplně nádherný shader, takže doufám, že se to nebude hladovat na tom videu, mělo by to jednodušší kvalitu. Tak, musíme tady taky zabrat nějaký věc, takže já se podívám do mého inventáře. Máme tady 12 prostě, všechno se dáme do inventáře. Tak. Takže všechno se hodí. Tak. Hodíme sem třeba tahle zatím 2 postele. Protože... Lepší, no. Teda 4, jo, máme 4. Ne, berry farma, takový, takže uděláme berry farma. Ale nejdřív tady na to musíme udělat místo, takže dáme si krátký timer příček skok tady místečka, protože to je velice... No, ale když jsme to trošku to stepne. Musím uznat, že to je velice satisfying, tak dáme se v tom tady příček, že to máte za sebou. Tak, dámy a pánové, tady ještě trošku to upravím, ale plánoval jsem o téhle sérii teda jako dát jako nějaký díle, protože jsem čekal, že tady ta série bude mít teda větší sledovanost trošku. Já říkám, že to bude mít nějakou úplně dobrostu, ale je trošku větší vystavět, možná co lidí. Samozřejmě jsem zapomněl na důležitou věc, a to je dejte like odběr, aby vám neunikne žádné moje video. Protože moje videa jsou, jak přibírají na kvalitě, kolik mám odběratelů. Tak, já bych tady trošku osvětlil, takže se hodíme tak někde. Takové slib. Myslím, že to je docela dobrý. Myslím, že ale moji miláčkové, tak tady budou velice spokojení. A to, já se těším, že tady třeba na tu horu uděláme obří most, přesto budu taková radio. Celý tady prostě naplánujeme, jo, příští díl. Sedíšte na to bude velice speciální díl a asi ten nejzábavnější, protože budeme, vlastně dělat si sami. Příští díl budeme expandovat, bude to jeden z těch nejmenších dílů a tady. Příští díl budeme vlastně tady dělat asi expand a různý věci, jo, takže budeme
různě dělat moje minionky. Takže já tady rovnou najmu. Počkej, tady rovnou uděláme prácičku, když už jsme tady. Tak. Tak, počkej. Jak velký ho můžeme udělat berry farmer? Ok, to by šlo, takže uděláme jednoho. Druhý. Tak teďka. Druhýho. Třetího a čtvrtýho. Tak, a dám jim sem. Tak. No, a sem ještě dáme světlo. A příští taky budeme tady dělat ještě hodně věcí, takže tenhle díl taky uděláme tady spoustu věcí, takže jako první bychom měli asi najmout moje minionky, takže koláme, jo. Rekrutujeme 4 miláčky. Tak co by? Takový roztomilý, co? Teďka. Ty máš krk? Hej? Oni mají krk, o můj bože. To nějak vypadám, jak šel, jo. Samozřejmě taky tahle hra jde hrát s kamarádem, kdybyste chtěli, tak jste si můžete zahrát na streamu, že? Kdykoliv jste zahrát, jo. Jste jeli, to je to teda multiplayer, takže to můžete hrát s kamarádem, který máte rádi. Já vám to jenom říkám, tak to se potřebuji čekat, až bude den, když čas tady vlastně zrychlet nedá, protože prostě nedá, když je tak. No, počkat, ale mezi tím, co se tady flákáme, tak bychom mohli udělat další věc, a to jsou dřevorubce. Takže já bych tady to rozdělil, takže další timelapsík. Tak, dámy a pánové. Ježišmarja, pro vás to byla dlouhá doba, teda pro vás to byla krátká doba, pro mě to byla docela dlouhá. No, vidíte, skoro, prostě čas se týče, rychle to. No, jak jste si asi možná mezi tím, co jsem tady dělal, tak jste si všimli, že mojí tady miláčkové tu začaly makat, takže u té berýsky, což je dobrý, takže si podíváme, kolik jich máme. A máme přesně 0. Jo, no mimochodem. Ještě dneska se podíváme na vědu. Věda je strašně důležitá, takže rovnou tady můžeme complete, tady musíme 5 stone rubble. Jenom se absolutně nejistém. Řekl, že to je tohle, nejsem si jistý, ale... To je to ono? Yes, takže to rovnou odemkneme, což je velice dobrá věc, takže víc to je stone tools. Jo, to jsou hrozně zajímavé věci, takže my potřebujeme všechny ty 3 věci, to jsou základní věci, které nic nepotřebuje, si to prostě poprosit.
Takže, co to Adamka nám? Ok. Což... Nebo to bych to možná mohl taky zadělat na minut, takže to vytížím na soček. Jsem si zvyšel na chvíli, jsem to Klidně nevím, co se stalo, ale jedno. Tak se takhle naprychlo. Jsme se další postala. Tak, to je tahle. A my jsme se teda odemkli, na jména a potřebujeme tohle, takže potřebujeme tři. Yes. Co je tam moje baterie? Já jsem jí nechodil daleko, takže půjdem se. I když počkej, na to nám vlastně budou složit rovnou ty forestři, takže trošku tady úplně to položit do vykonání. No nic. No dále vypadá to pěkně, vlastně no to je. Je to pěknou sám hranice. Takže počkej, my chceme forestera. Hodně velký forestera. I když zase ne takový, protože když uděláme takový si položíme třeba ještě jednu. Což je jako dobrý, ne? Tady máme tahle to hodně víc forest. No, necháme tady zatím dva. Já rovnou dám zaplnit všechny. Dáme dva. Máme zaplněný všechny pozice, takže oni teďka tady budou sazet sami, který samozřejmě nemám, takže jdu sbírat sezoničku celý. Pum. Samozřejmě ubývají normální životy, takže folder mi tady funguje, bohužel i mě. Už bychom měli získat sezoničku. Yes, máme saplink první. Jo, saplinky se tady získají velice pomalu, ale zároveň... No to je... Co asi může ohrozit. Ty kokos, ale to je fakt pěkná krenu, to bych si udělal to nějakou magoskou věžičku, když to budete si zapamatujete. Uděláme z tady sloup. Tak. To má magoská věžička, to je věcicí. No máme zatím jenom to, skoro tam ho pocet, tyjo, takže to není to dobrý. Vinice začaly flakat a nedodělej to. Nechci ptát si ty kokos. No nic, pokračujem. Ale jo, ale zase dělal dva podny. To mi by se pěkně, jo, dobré. Dobré frajeře, no. Takový, to musím pasek. Vypadám takhle zaloben, že? To je fakt pěkná krajina. Jo, moc je taky pěkná měsíce. Moc rychle. No takže, a mohli bychom udělat nějaký miner, takže. Uděláme začáteční miner, když už tak. Ok, lidi, už tady nějakou chutí, že má, našel jsem, yes. Nevím, co to je. Jo, ok, je to tady hodně, takže to můžu vytěžit. Tak podívám se. Je to kopr. Ok. Dobré, kopr tady necháme pár toho kopru a budeme dále. S tím nic zajímavějšího, jo, než kopr. Hodně kopru je to dobré. Oh! Ale to něco nového. Tohle bych řekl, že železo. Vypadá to, že to tady je víc. A jo, je to tady, dobrý. Tak já to vytěžím. A je to... Mám tuším. Asi další kopr nebo co? No je dávám teda. Jeden nezaměstnaný, cože? Mám 6 postaví. Jak -1 jako? Když vám tady chybí krejtka, nebo co? Jsem musím dělat větší force. No, každopádně... Uděláme to asi víc foresterů, aby jsme taky chtěli vyrábět to jídlo, takže... Prostě nějak musíme teda urobit, takže počkej. Kde se tady dá... Tady někde by se mělo dát... To farmáře. Tak vám pokud se jmenuje, tak bych... Jo. Mám hitnu, to myslím tohle. Já tady... No tady nevidím jakože, ale... Třeba. Jej. Třeba. Pojď, tak dobré. No nic.
Jdeme pokračovat asi v těžení, když to tam nejde, to je docela, hele, ono to ubíhá rychle, jo. Si bychom neměli udělat ještě něco, počkat. Se podívám. Kolik to chce? Plenky potřebuje... Já už vím, tyjo, jsem nezaměstnaný, počkej. Já potřebuji prostě jednu postavu. Takže prostě rozdělíme teď. Tak. Nalejme dalšího. Hello there. Ale tyjo, dochází nám fakt hodně jídla, nebo ne, možná si mi to zdá, jo, mám ještě teda jako perní, jako, ale dobré. Ten tady nám teda bude vyrábět, to jsem rád, ty vyrábějí oku. Já myslím, že si můžeme teda vyzkoumat, takže my tady máme teda tohle, což je taky důležité, taky. Co to plenky, jo, plenky, Stone Tools. My nemáme Stone Tools, máme plenky. Nemám to. Mám sebe já. Ještě už se vezmu a plenky, ok. Jdeme zpátky do dolu. No, dámy a pánové, myslím, že z té epizody by to zatím mohlo být všechno. Já děkuji za to, že jste sledovali. Jdeme se podívat ještě jednou k Makaj. No, myslím si, že to je fakt nádherný. Děkuji vám teda, že jste sledovali toto video. Doufám, že budete pokračovat, že se podíváte na všechny mé kompilace z Rainbow Six Siege. Uvidíme se asi u dalšího dílu. Mimochodem, nezaručuji vám, že tady nebudu nic dělat za kamerou, možná tady expandu, možná tady jsem hradby. Kdo ví, kdybyste nechtěli, abych tady hrál za kamerou, tak mi napište do komentáře pod tohle video. S radostí. Já vám vyhovím. Jenom, když se to napíše tak. Tak čau.